Ahoj všichni, dnešní video bude o tom kufru. Jdeme na to. Já nevím, jestli to úplně vidět, tady je takový logo, který je pro mě hrozně sexy. Je to logo společnosti Plano, což je výrobce tohle z toho caseu. Jedná se o gun case o délce 42 palců, to znamená case 117 cm. Hloubka toho kufru je 40 cm a výška je nějakých 14 cm. Takže je to opravdu velký kufr, kam můžete dát klidně i 2 zbraně proti sobě, když budete mít samozřejmě nějak ideálně velký ty zbraně. My se v dnešním videu podíváme nejenom na to, jak ten kufr vypadá, kde má jaký zámečky, co nabízí a tak dále. Podíváme se taky na to, jakým způsobem se do toho z toho kufru dá umístit nějaká zbraň a bude to konkrétně brokovnice Mossberg 590A1. Ale to trošku předháním, pojďme si nejdřív říct nějaký základní specifikace. Samozřejmě hlavní materiál je tady plast, je to opravdu velice pěkný, polymer, tvrdý, odolný, jeví se to opravdu krásně a bytelně, což mám v těch kufrech mimochodem hrozně rád. Nicméně velkým problémem z těch kufrů je samozřejmě jejich cena. Určitě víte, když je Pelikán, takovýhle kufr může stát klidně 8-10 tisíc, nicméně v tomhle případě se pohybujeme někde na nějakých 2200 korun, což je za takovýhle kufr úplně neskutečná cena. Co je taky hrozně důležitý a za to jsem rád, že tady Plano umístilo, tak je vlastně gumička nebo těsnění uvnitř toho víka, to znamená, když to zavřete, tak pomocí z těch klipů se to krásně dotáhne na tu gumu a celý to pouzdro je voděodolný, takže to je taky paráda, že vám to vlastně ochrání celý vnitřek toho kufru. Než si otevřeme, pojďme se podívat ještě takhle po celém tom prostoru, kde bychom co našli. V horní části samozřejmě madlo na přenášení, líbí se mi, že to madlo zacvakneme dolů a je zajištěný, stejně tak ho vycvakneme nahoru a drží nám v té horní poloze, což je hrozně důležitý, aby vám nikde nepadalo, když ho budete přenášet, tak zkrátka, aby ta manipulace byla úplně co nejsnažší. Celkem tady máme 5 zámečků, 1, 2, 3, 4, 5, z toho 2 přední se dají uzamknout pomocí klíčku, který mám tady schovaný. Takovýhle klíček, cvak, uzavřete tyhle přední zámečky, tyhle klipy, vlastně, kterými se to zavírá a díky tomu se vám do toho kufru nikdo nedostane. Samozřejmě máte tady ještě 2 další pozice na umístění klasických výsacích zámků, provlečení nějakého ocového lanka a tak dál. Když se kufr otočíme, uvidíme tady přepustný ventil kvůli tlaku a teď se můžeme lépe podívat na tyhle klipy, na ty zámečky. Oni jsou opatření takovou ochranou proti otevření, takže když se to vezmete, tak se vám to neotevře. Vždycky musíte zmáčknout tu středovou část, která vám uvolní vevnitř takovou pružinku, takovou západku a pak to úplně jednoduše vycvaknete hezky jeden po druhým. Takže paráda. Když jsme začali s tím otevíráním, pojďme si samozřejmě ten case rozdělat a pojďme se podívat dovnitř, protože to je hrozně důležitý. Takže otevřu všechny, takhle to položím, teď to takhle celý před váma krásně otevřu. Super je, že to víko se nám zasekne v téhle poloze, že nám nepřepadává někde dopředu, což se mi líbí, je to super výhoda. V horní části samozřejmě klasická pěna, která nám chrání ten uložený materiál, tu zbraň, kterou máme tady uvnitř. A tady máme takovouhle vložku, která má předřezaný rastr. Takže tam dáte jenom zbraň, obkreslíte ji, vytrháte si ty patřičné prostory, které potřebujete a máte vlastně ten obrys hotovej, nemusíte se někde štvát s nějakým perořízkem a celý to prořezávat, opravdu takhle to je mnohem lepší. Zároveň se ta středová část dá vyměnit, může se dokoupit jiná, takže tam můžete mít například uloženou i jinou zbraň, to už potom záleží na vás. Ve spodní části bychom potom našli úplně stejný polstrování nebo ochranu vlastně jako v téhle části. Ještě jedna taková maličkost. Pokud byste tam nechtěli mít tu zbraň uloženou v téhle pěně, můžete udělat ještě jednu věc, hned jsem zpátky. Vy si vlastně můžete vzít takovýhle pouzdro a takhle ho dovnitř umístit. Takže v tuto chvíli mi ten case vlastně, nebo ten kufr slouží opravdu jenom takový hard shell, který mám v autě a v okamžiku, když se potřebuji dostat už někam na střelnici, pohybovat se po ní, tak už nemusím tahat kufr, ale můžu si to vytáhnout jenom to pouzdro, hodit si ho přes rameno a jít potom dál. Asi jste pochopili, že tady uvnitř mám už tu pušku, nebo respektive tu brokovnici, kterou do toho budeme dneska sázet. Takže to tady pojďme celý přenastavit a uděláme si takový pohled, který vlastně bude směřovat přímo sem. Tak, omlouvám se za ten stín, nicméně to sluníčko vám dneska trošku nepřeje, dělá si co chce, takže my se teď musíme podívat na to, jakým způsobem my to vlastně dostaneme, tu zbraň otiskneme vlastně do toho z toho rastru. Ten systém je úplně jednoduchý. Vezmete si tu zbraň, kterou zde chcete mít vlastně vloženou,
srovnáte si ji přesně tak, jak potřebujete, abyste krásně viděli, kde je jaká část. A na základě toho ji obtáhnete. Nicméně tady přichází taková jedna věc, budete potřebovat nějaký pero, čím to obtáhnete. Nicméně tady si musíme dát pozor, protože v okamžiku, kdy to obtáhneme a vytrháme z téhle strany, tak to budeme muset otočit a v tu chvíli by tam zbraň byla umístěná takhle. To znamená, my si otočíme ten raster, srovnáme si zbraň přesně, jak budeme chtít, aby tam byla. To znamená krásně tohle podél té linky a tak dál. A v tuhle chvíli můžeme začít obkreslovat, jelikož potom, když to otočíme vlastně tou stranu na druhou stranu, tak nám ta hlaveň bude směřovat na druhou stranu. Což je pro nás důležitý, takže si vezmeme pero a začneme obkreslovat. Tak a teď, když si sundáme tu brokovnici, tak je vidět, že pod tím máme krásně obkreslený kompletně celý ten tvar. Takže můžeme pomaličku začít vytrhávat, jenom to dáme stranou. Při tom vytrhávání je důležitý, abyste byli opatrní. To znamená, abyste si neroztrhli někde nějaký čtvereček, který si roztrhnout nechcete. Samozřejmě víceméně to ve výsledku ničemu nevadí, jelikož tam ty čtverečky dají zase zpátky přilepit, takže je to v pohodě. Tak, ten hlavní prostor, vlastně dejme tomu hlaveň a pouzdro do toho závěru, máme vytrhaný. Teď se můžeme vrhnout na tu pažbu, která bude trošičku náročnější, jelikož tady to byl jenom krásný dlouhý dílec. Takže celý jsem to dodělal a potočil jsem to takhle proti vám, jak jsem říkal, v tu chvíli máme prakticky přesně nasměrovanou tu brokovnici tak, jak jsme od začátku chtěli. Co je ještě vhodný, je vytáhnout tu zbraň a dolů pod to naskládat další tyhle vlastně zbylý vyndaný framey z té pěny, jelikož potom vám ta brokovnice sedí takhle hezky vysoko, nebo ta zbraň a nepadá vám dolů. Tak jo, pojďme si narovnat zpátky stojan a řekneme si nějaký závěrečné informace. Takže dámy a pánové, byli jste svědky vlastně naplnění tohle z toho caseu, tohle z toho GunGuard caseu od společnosti Plano pořádnou zbraní. Doufám, že se vám to líbilo, doufám, že zvážíte právě nákup takovýhleho caseu, protože za mě, když máte dlouhou zbraň, tak je to úplně nenahraditelný, zároveň tam můžete dát i spoustu toho vybavení, protože jak jste viděli, toho místa tam zbylo opravdu hodně. Takže úplně bez problému tam nasekáte zásobníky, krátkou zbraň, všechno a pak jdete na střelnici, jdete jenom s tímhletím a vlastně se střeleckou taškou a můžete mít všechno krásně takhle zabalený pohromadě. Pojďme si to ještě jednou shrnout. Jak jsem říkal, parádní rozměry 117 x 14 x 40. Máme tady celkem 5 klipsů, kdy 2 se dají zamykat a samozřejmě můžeme si zamknout i na svůj vlastní zámek celý ten case. Podívejte se na něj do popisku videa, nechávám tam na něj odkaz, takže si můžete klidně probrouzdat ty naše stránky, třeba tam najdete přesně to, co hledáte. Děkuji moc za pozornost, mějte se krásně, než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, odebírat a také komentovat a já se na vás budu těšit do dalšího videa. Ahoj!